Hezký večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pondělí 5. října 2020 a my začneme na Parlamentních listech rozhovorem, který vyšel 4. října, to znamená v sobotu večer, a jehož obsah je opravdu velmi závažný. Titulek článku zní: Fašistická norma trvá na svém, právnička záhumenská, všechny hranice padly, možné je cokoliv, lidé se mají důvod bát o svá práva. Nouzový stav, tvrději jsou trestáni ti, kdo ukradli 5 housek nebo vibrátor. Manželé právníci Vendula a David Zahumenských spustili letos portál Stav bez nouze. Píší společně blog a tvoří právní komiksy. I volby jim možná dají pár námětů. Voliči museli odhalit tvář, přitom sundání roušky se přece trestá obří pokutou. Vendula pro Parlamentní listy promluvila o fašistickém zákonu, který dosud řešil spíš jen běhavku ze zmrzliny, a nepotěšila slovy, že už neexistují žádné hranice pro ochranu přirozených lidských práv. Co se děje, je horší než válka. Kdo vše by měl odstoupit? Otázka. Proč podle vás vláda přistoupila právě nyní k vyhlášení nouzového stavu? V čem hrozí zneužití vládou? Myslím si, že hlavním důvodem jsou obavy z nepokojů a žalob. Vláda si nepochybně myslí, že nouzový stav zakryje mnohem více nepravostí. Je to hlavně chyba Ústavního soudu, který dal na jaře vládě bianko šek, když zbaběle odmítl přezkoumat vyhlášení nouzového stavu a jednotlivá krizová opatření. Proč to považujete za neadekvátní současné situaci? Samozřejmě to z právního hlediska není vůbec adekvátní. Máme pandemický plán a jakkoliv se Prymula snaží tvrdit, že nešel použít, není to pravda. Zákon o ochraně veřejného zdraví je tak tvrdá norma, že dostačuje k ovládání společnosti i bez nouzového stavu. Jen se holt nedají dělat opatření jako plošné zavření škol nebo zákaz zpěvu. Nemělo by to být normální ani v nouzovém stavu, ale zjevně je možné cokoliv. Všechny principy už padly. Důsledkem nouzového stavu jsou například zostřené sazby za trestné činy, a tak jsou tvrdě trestáni ti, kdo ukradli 5 housek nebo vibrátor. Státní zastupitelé si pospíšili a při vyhlášení druhého nouzového stavu okamžitě vyhrožovali zostřenými sazbami. Neuvěřitelné. Otázka. Nebyla porušena práva voličů například v souvislosti s tím, jak nyní probíhaly volby? Pokud jde o volby, ukazuje se, jak špatná mimořádná opatření jsou. Ministr vůbec nepočítal s tím, že se lidé před komisí musí v uvozovkách odhalit, aby byla ověřena jejich totožnost. Sundání roušky se ale trestá obřími pokutami a ministr v novinách lidem opakovaně vyhrožoval, že komise budou na neposlušné volat policii. Nakonec se stalo, že buď někomu nebylo umožněno volit, protože roušku neměl, někomu proto, že si ji nechtěl sundat a porušit opatření, a mnozí volili s rouškami, což způsobilo, že komise vůbec nemohly tušit, jestli volili ti, kdo volit měli. Otázka. Už od jarního nouzového stavu se hovořilo o tom, že by měl být vytvořen jakýsi mezistav, zvláštní režim, který by umožnil zjednodušené přijímání některých opatření, aniž by byl zaváděn nouzový stav v plném rozsahu. Má smysl, aby ministerstvo vnitra k tomu zpracovalo zákonnou úpravu?
Nemyslíme si, že je to nutné. Současná úprava nouzového stavu je dostačující, jen se nesmí zneužívat. Zákon vládě jasně nařizuje, aby přesně vymezila, jaká práva smějí být omezena a proč. Jiným problémem je, že by se o jakékoliv zásadní změny ústavního zákona, vážně nemluvíme o žádné banalitě, měly dělat až pořádné debatě, vyhodnocení problémů a ve stavu klidu, nikoli ve zmatku a bez dostatečných podkladů. Ústavní pořádek mají měnit experti a nikoli politikové, kteří způsobili tolik problémů, že by měli spíše odstoupit a možná být trestně stíháni. Otázka, na základě jakého právního titulu jsou vlastně ukládána omezující opatření, třeba povinnosti nošení roušek uvnitř budov a veřejných institucí mimo režim nouzového stavu? Je to zákon číslo 258/2000 sbírky o ochraně veřejného zdraví. Myslíme si ale, že tento zákon nedává krajským hygienickým stanicím ani hlavnímu hygienikovi, v závorce ANO, opatření má na místo ministra vydávat hlavní hygienik, žádnou pravomoc nařizovat lidem zahalování obličeje a ničení zdraví. Namítáme to od počátku, ale soudci Městského soudu v Praze směšně kličkují a nechtějí se vůbec vyjádřit. Doufáme, že se za spravedlnost postaví Nejvyšší správní soud, jinak to bude znamenat, že žádná soudní ochrana neexistuje. Redakce, zákon 258/2000 jste označila za fašistický. Trvám na tom, že zákon o ochraně veřejného zdraví je fašistická norma. Dosud jsme ho ale používali pouze k uzavírání koupališť se zkaženou vodou nebo k řešení situací, kdy lidé dostali běhavku ze zmrzliny nebo zkažených vajec. Blíže se s jeho tvrdým obsahem seznámili jen společností opovrhovaní v uvozovkách odmítači očkování. Dnes se zákon odhalil v plné nahotě. Umožňuje uvalování karantén, špehování lidí, nucení k testům a dokonce umožňuje, aby lidé byli donuceni k očkování proti covidu, ať budou nebo nebudou chtít. Navíc zcela absurdně nesplnění povinnosti trestá pokutami v rozmezí 0 až 3 miliony korun. Co ale s tím, když stále platí? Co s tím? Jedinou možností je samozřejmě zákon novelizovat a pravomoci státu nastavit vhodně a tak, aby odpovídali potřebám ochrany společnosti před nemocemi, ale současně požadavkům na ochranu lidských práv. Co je podle vás typickou situací ve společnosti, ve které je na místě vyhlásit nouzový stav? Dost jsme o tom přemýšleli. Dříve byl nouzový stav vyhlášen v době obrovských povodní pro určité lokality. To asi dává smysl, přece jen bylo třeba využívat nemovitý majetek bez souhlasu vlastníků a podobně. Nouzový stav by se jistě dal vyhlásit, kdyby nás znovu napadl pravý plicní mor a umíralo by 60% lidí. Rozhodně důvodem není celkem neškodná nemoc, kterou i odborníci z kruhů vlády, jako je pan profesor Černý, označují za běžnou. Založili jste platformu stavbeznouze.cz, co je smyslem, pro koho je či není. Facebook je jen doplňkem, je určen spíše pro lidi. My máme hlavně web Stav bez nouze. Tady pod tím článkem nebo v tom článku máte na tyto weby odkazy, pokud byste měli zájem, vážení přátelé.
Ten jsme vytvořili, protože nám bylo jasné, že blog na Aktuálně dlouho nevydrží. A taky se to záhy stalo. Na Aktuálně nám zakázali přispívat, prý šíříme dezinformace. Web je pro nás důležitý, abychom mohli lidem sdělit, že s tím vším taky někdo něco dělá po právní stránce. Správcujete ji s Lenkou Tarabovou z iniciativy Občanská neposlušnost. Nekolidují spolu pojmy respektování práva a občanská neposlušnost? Jakou oporu v ústavním právu mají případné projevy odporu proti opatřením, aby byly posuzovány jako legitimní? Lenka je jedním z lidí, které jsem poznala až díky koronaviru. Za to jsem vděčná. O dost dřívějších přátel a známých jsem přišla a vůbec toho nelituju. Naopak jsem mnoho nových skvělých známých získala. Lenka je správcová, protože jí absolutně důvěřuju. A pokud jde o občanskou neposlušnost, víte, já se jí nejdřív bránila, ale teď mi připadá, že už přišel pomalu čas na článek 23 Listiny základních práv a svobod. Právo na odpor. To, co se děje, je vážně horší než válka, protože nám to všechno dělá úplně zbytečně vlastní stát. Soudy nefungují a parlament jak by smet. Co jiného než odpor lidem zbývá? Otázka. Máme se uzoufat z toho, že ani ústavní soud není v našem státě pojistkou spravedlnosti? Zoufání si nic nespraví. Musíme se hold postavit za svá práva sami. Ústavní soudci by měli sami zhodnotit, jestli by měli ve své funkci setrvat. Já si myslím, že ne. Nedokázali se postavit za lid a za jeho práva, namísto toho podrželi vládu, i když se utrhla ze řetězu. Proč? Ze strachu? Ze zbabělosti? Z lenosti? To je fuk. Důležité je, že se nezachovali jako poslední ochránci ústavnosti a za to musí převzít zodpovědnost. Dokáže s tím něco dělat Senát, který je někdy pranýřován za to, že žádnou pojistkou demokracie vůbec není? Pokud jde o Senát, ten bohužel má v době nouzového stavu mizivé možnosti. Proto bychom byli rádi, kdyby se změnil ústavní zákon tak, že by k vyhlášení nouzového stavu mohlo dojít jen tehdy, když by to kvalifikovanou většinou odsouhlasila Poslanecká sněmovna i Senát. Je faktem, že prostá většina Poslanecké sněmovny je směšná, která vláda, prosím vás, nemá v Poslanecké sněmovně většinu. Jistě, jak hodně je podle vás spravedlnost v našem státě ovlivněna politikou a je koronavirová doba typickou ukázkou právě toho ovlivnění? My si myslíme, že je to stále horší. Nouzový stav jen odhalil skutečnou hloubku problému. Redakce zase. Mimochodem, lidi se při vstupu na facebookovou stránku Stav bez nouze ptáte, jaký oni mají názor na nouzový stav, jaké odpovědi očekáváte a jakých se vám dostává. Nemám žádná očekávání. Skupina je určena pro podporu těch, kdo mají celé té situace plné zuby a už nechtějí, aby omezení pokračovala. Většinou proto lidi píšou. Nemohla bych to napsat slušně. To píšou ti lidé. Nemohl nebo nemohla bych to napsat slušně. Otázka. Stane se, že lidé neodpoví? Ptám se i proto, že mi připadá, že minimálně lidé mojí a mladší generace v podstatě do letošního roku netušili a mnozí stále netuší, co to vlastně je nouzový stav, co to pro ně představuje a učí se to vlastně někde, třeba v občanské nauce? Ano, stane se, že lidé neodpovídají. To samozřejmě neřeším, nejsem finanční úřad nebo policie. Některé žádosti odmítám, zejména když je to profil bez fotek a bez informací, nebo když mají úvodní fotku s přelepkou roušky všem.
Pokud jde o druhou část otázky, ani většina právníků netušila, co je nouzový stav. Nepamatuju se, že bych se vůbec učila něco kloudného o právu na střední škole. Já si samozřejmě myslím, že by se tento stav měl napravit. Lidi nepotřebují znát pozitivní právo, ale principy na 100% ano. Nedávno jste vyzvali veřejnost, aby se připojila k hromadné žalobě proti rouškám. V jakém stavu je žaloba? Připojili se nějací další lidé? Připojili se desítky, teď už to budou spíše stovky lidí. Žaloba pořád není rozhodnutá a uvidíme, jak s kartami zamíchá vyhlášení nouzového stavu. Je to ta záležitost, kdy vám nebylo umožněno se podívat do spisu? Ano, je to ta, ve které jsme se ani nedostali do spisu, který si má ministerstvo zdravotnictví povinnost vést. Protože v normální době jsou našimi klienty hlavně obce a řešíme územní plánování, víme samozřejmě, že soudy si běžně vyžadují spis při rozhodování o územních plánech, což jsou také po formální stránce opatření obecné povahy, stejně jako mimořádná opatření ministerstva zdravotnictví. Je proto naprostá hloupost, že by si ministerstvo spis vést nemuselo. Zajímavé je, že už několik let vedeme spor o to, jestli mají nebo nemají občané přístup do spisu k pořizovanému územnímu plánu, metropolitního plánu Prahy. Asi metropolitnímu plánu Prahy, to je jedno. Uvidíme, jak to celé dopadne. Myslíme si ale, že občané mají právo vědět, na základě jakých podkladů se ministerstvo o velmi omezujících opatřeních rozhoduje. Zatím se zdá, že podklady nemá žádné. Otázka. Lidé, kteří se k žalobě připojovali, měli sami za sebe připsat skutečnosti, kterými své dotčení na právech dokládají. Co se v této části žádost o přiznání postavení osoby zúčastněné například objevuje? Důvody udávají nejrůznější, v podstatě jsou to ty zdravotní, kdy jim rouška skutečně dělá ze života peklo. A pak jsou to ti, kteří se se vším těžko vyrovnávají na úrovni ideové. Ztráta svobody je pro ně jako ztráta milované bytosti. Těžká a nepochopitelná. Nikdo z těch, kdo dosud žili úplně normální životy a najednou se z nich stali bojovníci, nemá malicherný důvod. Věřte, že z plezíru to nedělá nikdo z aktivních občanů. Kdo nahradí náklady za vaši práci u těchto kauz? Popravdě děláme od března všechno ve volném čase. Doplácí na to naše děti i náš rodinný život. Má to ale výhodu. Našim dětem už nikdo nic nenabulíkuje. Jsou kované v odhalování lží, které nám třeba média servírují. Nikdo nás neplatí, ačkoliv si jistě řada lidí, kterým není jasná hodnota svobody, myslí, že musíme být někým zaplacení. Takový je život. Málo kdo si umí představit, že něco někdo dělá z přesvědčení. Za celou dobu jsme měli jen jednotky klientů, kteří nám zaplatili symbolickou cenu okolo 2000 korun, například za analýzu. Mnoho lidí nám ale poslalo peníze na transparentní účet, ze kterého hradíme soudní poplatky. Je to většinou 5000 korun za jeden návrh. To není vůbec málo a samozřejmě bychom to nezvládli platit sami. Z tohoto účtu jsem také vyplatila Davidovi dvakrát necelých 5000 za dvě velká hromadná podání. Jejichž podání bylo spojeno s administrací spousty plných mocí. Pozorujete od jarní první vlny epidemie nějaký rozdíl v ochotě občanů akceptovat omezení uložená v rámci boje proti pandemii? Samozřejmě ano. Sama si uvědomuju, že jsem v lednu
v závorce, sledovala jsem celou situaci od úplného začátku a měla jsem tušení, že to bude vážně špatné, jen jsem nejdřív nechápala proč, scháněla po všech čertech nanošátek, abych ochránila svou rodinu před děsivým virem. Musím uznat, že se od počátku skvěle podařilo lidi vyděsit podivnými videi z Wuhanu. Lidi padali na ulicích jako mouchy. Kdo tomu ale může věřit dnes? Ukazuje se, že nemoc má smrtnost maximálně žádná celá 4% a brzy se nejspíš ještě víc přiblíží smrtnosti chřipky. Chřipka totiž není vůbec obyčejná nemoc, to ji jen lidé zaměňují s nachlazením. Ročně na ní ale umře okolo 650 tisíc lidí. V roce 1995 zemřelo jen v České republice na chřipku 12 tisíc lidí. Není divu, že lidé se mnohem více obávají buď materiálních problémů, jako je ztráta zaměstnání, nemožnost platit náklady na život, nebo se bojí ztráty zdravotní péče, vzdělání pro děti, nebo u těch, kdo myslí v delším časovém horizontu, hlavně ztráty svobody, která je tou nejzásadnější lidskou hodnotou vůbec. Bez svobody neexistuje nic dalšího, budeme jen přežívat, nikoli žít. Ano, lidé nechtějí bez duše poslouchat, chtějí vědět proč a na jak dlouho se mají zásadně omezit a zničit svoji budoucnost. Další otázka. Co nás může reálně potkat horšího než koronavirus? Umíte si po letošních zkušenostech představit, jak by náš stát zvládl válku? Jak by se vláda chovala ke svým občanům? Ano, umíme. Bojíme se, že právě selhání ústavního soudu, který odmítl nastavit exekutivně jasné hranice, povede k dalšímu zneužívání nouzového stavu. My jsme čekali, že dojde k velkému střetu mezi islámem a naší civilizací, protože vzájemné soužití v uvozovkách v dobrém je kvůli povaze islámu naprosto vyloučeno. Přesvědčují se o tom třeba ve Francii, kde už v jedné zprávě senátního výboru jasně zaznělo, že veřejná správa je prorostlá islámem. Teď se o tom začíná konečně mluvit taky v Dánsku. Je jasné, že dnes se nebude válčit jako v roce 1683 při bitvě u Vídně. Války se teď vedou jinak. Popsal to skvěle pan Pečinka z Reflexu. Co bude v budoucnu stačit liberální levici, aby vyhlásila nouzový stav pod heslem Black Lives Matter? Prosadí ho rebelové proti vyhynutí kvůli suchu, kvůli klimatu? Už to udělali třeba na Praze 7. Co nám pak zakážou? Cokoliv, co si usmyslí? To všechno píšu jako člověk, který se víc než 15 let intenzivně věnuje ochraně životního prostředí. Já jsem proto, abychom se chovali velmi zodpovědně všemi deseti, ale nedokážu kvůli tomu pohřbít svobodu. Řeknu vám, měli bychom se začít bát. Žádné hranice, které by chránily přirozená lidská práva, již neexistují. Otázka. Občas se přitom politici dovolávají toho, že jsme právním státem. Co si vy osobně představujete pod pojmem právní stát? Jsme jím? Ne, nejsme už ani omylem právním státem. V právním státě je zejména moc výkonná, omezená zákonem. To se od března 2020 neděje a soudy tomu nechávají volný průběh. Pořád ale věřím, že právní stát může dojít renesance, ale současně musí být respektována přirozená práva člověka a občana a hlavně si politikové musí uvědomit, že nejsou nad občany, ale že právě od nich a ne od nikoho jiného odvozují svoji moc a jen občanům se z jejího výkonu zodpovídají. Jak se podle vás projevoval veřejný ochránce práv Stanislav Křeček? Vyjadřoval se například k návrhu senátorů v řízení před ústavním soudem. Přispěl nějak v této době?
Víte, s panem Křečkem je to pro nás složité. Vážně jsme mu fandili, když se stal ombudsmanem, protože se projevoval více než zdrženlivě ve vztahu k přebujelé a zoufalé snaze napravit veškeré nerovnosti v našem světě. Ale v době nouze lidských práv nás naprosto zklamal. Je to hrozně smutné, ale musíme říct, že už nás vůbec nezajímá. Strach pro nás prostě není přitažlivý. Škoda, no. Jak se vlastně pracuje dvěma manželům právníkům pospolu? Máte nějak rozdělené obory, typy případů, nebo jste spíše opravdu tandem? Co je typický případ nebo případy, kterými se zabýváte a máte v nich úspěchy? My jsme dlouho pracovali každý zvlášť, to bylo takové, no, jako u každého, ale až teď, když se společně věnujeme naší srdcovce, smlouvám obcí s investory o infrastruktuře, je to to pravé ořechové. Tedy to je, přátelé, pěkné, když je pro někoho, jsou smlouvy obcí s investory o infrastruktuře srdcovka. A to je právě potřeba. To je strašně potřeba, protože jinak to lidi nebaví, potom se v tom nikdo neorientuje a oni si potom dělají s veřejným majetkem naprosto, co chtějí. Ale mě to trošku zarazilo, tak jenom taková malá poznámka. Jsme asi svým způsobem vyšinutí, nemáme právo na výjimku z rouškové povinnosti, nevíme. Vojtěch nám na náš dotaz neodpověděl. To nechápu, ale to nevadí. Ale bavíme se o právu vlastně pořád. Teď jsme třeba připravovali lepší právní úpravu o něch dohod s developery. Jindy se chystáme na semináře, které společně pro obce lektorujeme. Taky jsme spolu loni napsali knihu. Taky o smlouvách. Jak vidíte, jsme vážně zvláštní a nejvtipnější je, že mezi sebou uzavírají smlouvy o spolupráci i naše dvě školou povinné děti. To se vždycky docela pobavíme, navíc jim to celkem jde, ale nejsem si jistá, jestli by měly být právníky. A to je konec tohoto rozhovoru a já k tomu jenom dodám, že je nesmírně důležité, že existují lidé, kteří se tímto zabývají, protože jak asi všichni vidíme a cítíme, nejen rozumem nebo logikou zpracováváme, ale i pocity v tom hrají důležitou roli, tak opravdu z nás dělají naprosto nesvéprávné tvory. Je potřeba se tomu postavit a je nutné, aby jakékoliv opatření mělo opodstatnění a také logiku a aby bylo účinné, aby nebylo bezúčelné. A teď nejnovější zpráva z Parlamentních listů. Nezadržitelný Trump. Přivezli ho s covidem do nemocnice, on vyrazil za příznivci bezpečně. Amerického prezidenta Donalda Trumpa brzy propustí z nemocnice. Trump v pátek oznámil na svém Twitteru, že se nakazil koronavirem. Jeho stav se ale údajně zlepšil natolik, že by mohl být už v pondělí propuštěn do domácího ošetřování. Během léčby také zkusil nový experimentální lék a stihl malý výlet. Zprávu přinesl Business Insider. A z čeho měl největší strach? Ráno jsem mluvil s prezidentem. Jeho stav se nadále zlepšoval a je připraven vrátit se k běžnému pracovnímu programu, sdělil šéf štábu Bílého domu Mark Meadows. Nákazu koronavirem oznámil v pátek na Twitteru sám Trump. O víkendu pak lékaři kvůli zhoršení jeho zdravotního stavu a vzhledem k vysokému věku nařídili 74-letého prezidenta hospitalizovat. V nemocnici lékaři prezidentovi nasadili experimentální lék Remdesivir. Ještě během víkendu pak konstatovali, že se Trumpův stav zlepšil a zdá se stabilizovaný. Podle CNN Trump údajně požadoval již v neděli, aby byl propuštěn z nemocnice, protože by to mohlo vytvářet dojem, že je slabý. Definitivní rozhodnutí by mělo Trumpovo lékařské konzílium
podle Medouse vydat v nejbližších hodinách. Za zmínku také stojí Trumpův malý výlet z karantény, kdy odjel v prezidentském voze pozdravit dav svých příznivců, kteří se sešli na ulici před vojenskou nemocnicí, kde prezident pobývá. Záběry z Twitteru těsně před areálem zdravotnického střediska ukázaly, že Trump seděl vzadu v černém autě, měl masku a oblek a mával fanouškům. Nakonec se vrátil do nemocnice. Tak vážení přátelé, kdo ví, jak to je a co zatím je, já bych si nejspíše tipla na politický koronavirus, jako tom, kdy si hovořil Valerij Pjakin, že když je potřeba někoho ochránit nebo někoho na chvíli dát pryč z očí veřejnosti nebo z očí nepovolaných, tak lze použít a také se používá koronavirus. To bylo v případě například pana premiéra Ruské federace Mišustina. Takže jsem si myslela zprvu, že se jedná o tento případ, pokud ovšem Donald Trump bude z nemocnice brzy propuštěn, tak by to znamenalo, že třeba bylo nutné ho uklidit jenom na relativně krátkou dobu, kdy mu něco hrozilo. Tak uvidíme, jak to bude probíhat dál a k jakým dalším událostem dojde a teprve potom budeme moci asi z toho vyvodit, částečně alespoň, z jakého důvodu k této nákaze, o které si opravdu myslím, že je spíš politická než jakákoliv jiná, došlo. Ale každopádně držme Donaldu Trumpovi palce nejen, aby byl zdrav a v plné síle, ale samozřejmě také, aby se mu nic nestalo a aby zdárně prošel prezidentskými volbami, aby je vyhrál. Tato příhoda s koronavirem si myslím, že mu určitě ještě přidá na popularitě. A také to může pochopitelně podpořit lék Remdesivir, to je také důležité, vždycky se zabíjí více much jednou ranou. No a zároveň to vlastně může posílit odpůrce vakcinace, protože pakliže zabere jakýkoliv lék a ty léky začnou být uznávány jako skutečně účinná léčba, no tak je to další rána do vazu Billu Gatesovi a všem těm strukturám, které stojí za ním a které chtěly prostřednictvím očkování lidi částečně nakazit, znemožnit jim pohyb nebo prostě zhoršit jejich zdraví a jak se domníváme, tak součástí té vakcíny mohl být i čip. Tak to by byla skutečná rána pro tyto projekty a prozatím by nemohly být realizovány. Uvidíme, počkáme si. Teď jedna totální absurdita z domácí kuchyně. Článek je ze Sputniku z dneška. Ředitele České televize Petra Dvořáka zvolili viceprezidentem Evropské vysílací unie. Česká televize zveřejnila ve své tiskové zprávě informace, že se generální ředitel České televize Petr Dvořák stal viceprezidentem Evropské vysílací unie EVU. Na tomto postu tak vymění dosavadní ředitelku francouzské televize Delphine Ernotéovou Kunčiovou. Připomeňme, že Petr Dvořák je členem výkonného výboru Unie, který čítá 11 osob již od roku 2014. Během svých tří uplynulých mandátů se však generální ředitel ČT staral především o oblast sportu a sportovních zpráv. Tak to už skutečně asi nebude mít oč se starat, protože je čím dál tím více patrné, že vrcholový sport, ten za velké peníze, bude zničen. Uvidíme, v jaké formě do budoucna sport bude realizován, pochopitelně jakožto
prostředek k udržování zdraví a kondice obyvatelstva má naprosto nezastupitelnou roli, ale všechny ty v podstatě hry pro dav, kde jejich aktérům byly vypláceny horentní sumy, tak to je určené na odpis, včetně třeba olympijských her. Je to vidět na každém kroku, tenisové turnaje, když se konají, tak je to bez diváků, totéž cokoliv jiného. Jeho současná agenda v roli viceprezidenta má být teprve upřesněna. Již teď je ale jasné, že je daná funkce nejen prestižní záležitostí, ale rovněž představuje možnost ovlivnit vývoj na nejvyšší úrovni, a to jak z hlediska evropské legislativy, vývoje nových formátů, tak i výměny pořadů. Prožíváme mimořádný rok, v němž se naplno ukazuje význam a klíčová role veřejnoprávních médií. Nejen u nás v České republice se potvrdilo, že jsou hlavním a nejdůvěryhodnějším zdrojem informací pro své občany, že se umí rychle adaptovat na nesnadné podmínky a v krizi, jako je tato, pomáhat divákům, kteří to potřebují, nechal se slyšet Dvořák. No, vážení přátelé, já myslím, že pokračovat netřeba. Další zpráva nás asi neuklidní. Další destabilizace v postsovětském prostoru. V Kyrgyzstánu vypukly nepokoje. Rozhánění protestní akce začalo v Biškeku. Policie používá zábleskové granáty, uvádí korespondent Sputniku. V pondělí ráno se v Biškeku na centrálním náměstí Ala shromáždili asi 2000 lidí, příznivců stran, které se nedostaly do parlamentu republiky. Žádají zrušení výsledků voleb a provedení nového hlasování ve volbách do zákonodárného orgánu. Demonstranti v centru Biškeku blokují ulice popelnicemi a zapalují je, uvádí korespondent Sputniku. Nyní policie vytlačuje lidi z centrálního náměstí. Demonstranti řekli Sputniku, že jsou mezi nimi provokatéři, kteří házeli kameny na příslušníky ozbrojených sil a rozbíjeli plot u Bílého domu, kde se nachází parlament a administrativa prezidenta Kyrgyzstánu. Předtím bezpečnostní síly odehnaly demonstranty od Bílého domu, sídla prezidenta Kyrgyzstánu. Policie použila zábleskové granáty a slzný plyn. Demonstranti vytrhávali dlažební kostky z chodníků a chystali se klást odpor policii. V centru města je spousta lidí. Demonstranti odběhli do ulic sousedících s náměstím. Někteří se rozešli. Policie nyní vyhání lidi z ulic přilehlých k náměstí, uvádí korespondent Sputniku. Při rozhánění demonstrantů v Biškeku byli zraněni dva policisté, podle předběžných údajů na ně byly házeny kameny, sdělili Sputniku na kyrgyzském ministerstvu zdravotnictví. Dva příslušníci bezpečnostních sil byli zraněni, podle předběžných údajů na ně byly házeny kameny, řekli na ministerstvu zdravotnictví. 4. října se konaly volby do kyrgyzského parlamentu. Volební účast byla 56,5%. Podle předběžných výsledků hlasování po zpracování hlasovacích lístků z 98% volebních místností prošly do parlamentu 4 strany. Birimdik, jednota pro vládní strana, s 24,52% hlasů. Mekenim Kyrgyzstán, rodný Kyrgyzstán, pro vládní strana s 23,89%, Kyrgyzstán centristická strana s necelými 9% a Butun Kyrgyzstán, jednotný Kyrgyzstán se 7%. Ostatní strany nepřekročily prahovou úroveň 7%. Podtitulek: pozorovatelská mise SNS hodnotila volby v Kyrgyzstánu kladně. Volby do kyrgyzského parlamentu proběhly v souladu se všemi mezinárodními normami s dobrou úrovní konkurence, řekl novinářům v
Farid Muhammedšin, vedoucí pozorovatelské mise a tak dále. Takže tam pozorovatelé byli a stejně se to tam bouří. Oč asi tam jde, opět americké státní elity snaží se rozhoupat co nejvíce zemí na světě, protože to už je jejich jediná šance rozbouřit státy a vyvolat co nejvíce nepokojů nebo dokonce občanských válek. Prozatím se jim to nedaří. No a v tomto případě se tímto opět snaží Rusku přidělávat problémy, protože ta situace v Bělorusku přece jenom ještě na 100% vyřešená není a čím více práce má Ruská federace, prezident Putin a další jeho spolupracovníky, tím lépe pro všechny její nepřátele. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám děkuji za pozornost. Volbám jsem se nevěnovala, protože předpokládám, že se jim intenzivně bude věnovat kolega Vladimír Kapal. Takže ještě jednou díky za pozornost. Přeji vám krásný večer a hlavně se s vámi těším opět naslyšenou po 21. hodině s otázkami a odpověďmi Valerie Viktoroviče Pjakina. Jsou opravdu tentokrát opět velmi výživné. Mějte se moc hezky a já po písničce předávám vysílání do studia Beta.